dětí. Takže kdo máte děti a děti budou chtít soutěžit, tak pomalu ať se chystají, já jim pak řeknu, kam se budou nahlásit a jak to bude vypadat. A následně pan Juříček je hodně zdaleka, tento z republiky opravdu napříč. Ještě jste si zajel, že nám zůstává věrný Lupačovi a Chácevi západní cesta. Benny Chaloupecké skalky vím, že nepřijel s Čermákovými, protože bohužel jejich pena očekává štěňátka a on bez ní nějak bez ruky, takže Benny nám zůstal doma. Blondy Boy, paní Rosypalová. A za ním Archibald z Kamenických lesů Novákovi. Tak. Takže Blondy. Takže tady máme Blondyho, za ním jde Archibald, pak by měl být Albert, pan Ludma. Ludmovi, Ostrava. Nejsou? Viděl jste je někdo? Albergo, Belgika, Ludmovi, Ostrava, zatím tedy nejsou. Asterix, Líchov, Heinrichovi. Tak, Asterix už to nám tadyhle běží, to klidně to podlezte, tadyhle někde máte místo. Tak, Asterix, Arzon Grey pod tisem, paní Hroníková. A Zlandak před Konvalinkovi. Bendo. Bendy. A všichni jsou někde zapovídaný a nic. Nejsou. Ale teda jsou, ale jsou někde na táčkách. Tam byly Azlana někdo. Tak. Cyrano, Chaloupecké skalky, Vrbecký. Jano. Tak. Nechte si rozestup Petře malinko, jo, protože před vás bude Azlan ještě. Tak. Edvard, paní Dětková, ten je tamhle. Justina, Vlasta, paní Jurečková. Tak jeho tady někde jsem viděla, ano. Vy to uzavíráte. A Asos Jasný den. Sedni si. Bendu, pojď. Tak, Sanserovi. Tak, a vážení, je tady někdo z plemeníků, kteří nebyli přihlášeni, přesto zde má chovného psa a chtěl by se předvést? Sedni si. Nikdo? Dobře, takže bychom ještě tady máme tedy paní Špačkovou, která jenom s členkou krásně ráno předváděla se psem a penou pro možnost chovu v našem klubu, jestli chce předvést psa, samozřejmě může nastoupit, jestli je zde. Děkujeme. Takže vážení, než se dáme do pohybu, vidíte, že i na takovéto velice vzdálené akci, až na trošku moravské výspě, se nám sešlo, v podstatě máme nahlášených 15 plemeníků, bydlí, říkám, až na okraji, na druhém okraji naší republiky, takže je trošku stranou všeho dění, bez hezký, úhledný, elegantní, v hezké barvě. Displezi je tam nulová, jestli se nemýlím, takže tento pes, prosím vás, jsou po něm štěňata, kryl, je to pes vhodný na všechny typy fen. Jediné, co od nich požadujeme, aby měli absolutně korektní vkus. A jinak jedna je vlastně téměř bez nálezu, jak všichni víte. Dysplazie do těch jedniček je nepatrný nález na rentgenovém snímku. Skutečně velice nepatrný. No, takže to, co je pak potom vidět u lékaře, což jako jsme si jim samozřejmě nepatrné. Takže omezení pouze na hodně lehké feny se nehodí, jinak na cokoliv. Takže plzeňská strana.
exit 50. Dobře, takže děkujeme. Tak, achát se byl západ. Ze starých ven, ano, je to tak prostě, to jinak nejde. Každý pes má svoje šance, jo, to si někdy myslí lidi, že z nějakého důvodu není psaný tenhle a není psaný onen, nebo ho nechtějí, nebo tamhle to, ale prostě záleží na typu, záleží na dysplazii, záleží na spoustě faktorů, takže achát má opět dysplazii kolik? 1,0, teď jsem neviděla, jestli tady je 0,1, u vás 1,0. To znamená zase nález vlastně téměř žádný. Je to pes trošinku malinko, jak vidíte, velice takového malinko kvadratičtějšího rámce, trošinku zkrácenýho, ale tím pádem velice robustní zvíře. Hodí se na všechny typy fen, on není až tak jako, on je velice, je robustní, ale není tak úplně jako těžký, nebo jak bych to řekla, takže hodí se na všechny typy fen. Vzhledem k tomu, jaké chovatelské stanice pochází, ač u nich nemám žádný námitek, požadujeme, aby jeho partnerky měly dokonale dobré oči, bez jakýchkoliv náznaků entropia nebo ektropia. Takže jinak, prosím vás, omezený žádné, povahově pes klidný, vyrovnaný, stejně jako ty předtím, takže kdo jste v okolí, anebo chcete jet do Hodonína, máte možnost. Děkuji. Tak, blondy bojí, to dneska už je blondělákový kolik taky? 7, ano. Takže podívejte, blondy patří k těm psům, o kterých říkám, že se i v pozdějším věku a bohužel u Leonina rychleji stárnou, drží v dokonalé kondici. 7letý pes, který také vypadá, jak když mu jsou 3, pes robustní, mohutný, s nádhernýma předníma nohama a krásnou srstí. Velice dobře zvládnutý, dobře se vystavuje. Já jsem tady sválně a úmyslně dneska nemluvím o titulech, protože u toho bych mohla všechny ty tituly jmenovat, ale rozhodla jsem si, že to tady budu brát už spíš tu přehlídku jako chovatelskou akci a to až tak s těmi tituly zase tak úplně nesouvisí. Takže ty pominu, beru si klady srsti, klady povahy, klady hezkého tmavého oka, a ty nohy teda v 30 letech, to je, kdo koukáte z této strany, tak se na to podívejte, jak mu pořád ty nohy a to na prstí u těch předních nohou na 7 let nádherně drží. Jediným jeho, tedy řekněme, lehkým handicapem je přeci jenom nějaký nález, já to vždycky říkám špatně, 1,5, protože on je plemeník starý, kdy se ještě označoval pan doktor takové ty mezi stupně, takže na jedné straně 1 a na jedné straně je to mezi 1 až 2, takže proto ta 1,5. Takže v podstatě se hodí na všechny feny, které mají dysplazii nulovou a které potřebují robustního, mohutného partnera. Kdo jste se díval vlastně dneska, no, ale to bylo na minulé akci, tak tam byly štěňátka, která teda už v půl roce vypadala přesně jako tatínek. Takže kdo potřebuje takovéhoto psa a má nebo chce jet směrem na Krnov, to znamená kousek odsud, kdo je z této oblasti, tak ještě stále má možnost využít tady blondy boje. Děkuji. Já doufám, že ten potlesk si potom zaslouží všichni najednou vážení, až skončíme. Tak, pan Novák s Archibaldem z Kamenických lesů. 8,5, ano. Neúnavný pes, který se stále drží ve své stabilní kondici a vždycky se nám přijde předvést, což je velice chvályhodné. 8,5letý pes, kde už přece jenom trošinku to stáří na některých bývá výrazně vidět. On se drží ve své stabilní kondici, předpokládám, že ani nemá zatím velké pohybové problémy. On byl vždycky takového, jako by řekněme, že je to pes střední mohutnosti a je pravdou, že zvířata, která nejsou až tak těžká, většinou jsou na tom lépe, protože jim ta pohyblivost vydrží. Pes vypadá dobře, je úhledný, má zuby všechny ještě baráku? Ale ještě mu jako nemá problémy. No, tak je to obdivuhodný. Je to obdivuhodný a je tam dysplazie 1, 2, tak tam jsem se netrefila.
Takže zase, prosím vás, oceňme to, že pes v 8,5 letech věku s dysplazí 1,2, kde už by se řeklo, že teda zase nějaký ten nález na té jedné noze vidíme, nemá pohybové problémy, pořád se dokáže hezky představit a je do velice pěkné kondici. Takže k tomu můžeme jenom gratulovat, protože to není v tomto věku skutečně obvyklé. Takže pořád ještě vlastně mu platí chovnost do konce, ještě přijde do 9 let věku. Jo? Takže u nás plemeníci do 9 let věku. Kdo by měl zájem, ještě stále je k dispozici tedy a najdete ho na straně Karlovarské, takže směrem na západ naší republiky. Děkuji. Tak, tady se máme dalšího dětka v uvozovkách. Ne, pane Heinrich, vás nemyslím, ne. Včera pan Heinrich říkal, že jsou si podobný, ale jako samozřejmě to myslím v uvozovkách, myslím dalšího psa, který už nám jaksi tím věkem patří do té dětkovské kategorie tady. Tam už máme taky 7letého psa, to už tomu možná říkám jim to brzo, že jo, tak abych na ně byla jako šklivá, tak ještě ne zase. Prosím vás, myslím, že se může srovnat tady s Blondybojem paní Rozsypalový, vidíte sami, jak si ti psi korespondují. V mohutosti, v osrstění, takové té nesmírné psí kráse, tohle je jeden z nejmohutnějších psů, kterého jsme kdy u nás měli. Tam bohužel i tady je ta dysplazie 1,2, kde přece jenom se to na těchto mohutných jedincích trošku podepíše, protože ten vývin je skutečně překotný. Přesto můžu říci, že ten pes je ve fantastické kondici. Souplňov není nedávno štěňata a viděli jste je dneska na schodu mladých, v chovatelské stanici Líchov pana Lazara. Měli jsme tu, místo 3 jsme tu měli 2 dneska, potomky fenečky, zvířata jsou to velice pěkná. Zvlášť ta jedna právopustní moc hezká a je po něm krásný potomek, ty dneska nepřijeli, takže já jenom pevně doufám, že své klady předá a jako ta jeho srst, podívejte se, ta srst je prostě fantastická, jo, to je tak krásný zvíře a vždycky byl takovej klidnej, vírnej, hodnej, je to moc pěkný pes, takže kdo z vás máte nulové feny, chtěl byste nebo potřebujete mohutnějšího psa s takovouto srstí, zase má srst se dědí, jo, srst je stejně dědičným znakem jako všechno jiné. Je použití, takže hodí se na všechny feny, nulovou dysplazí, jinak vlastně pro něj nemáme žádné. Děkuji pěkně a najdeme Heinrichovi, to je myslím na Nový Bor, že? Ano, takže na severu, nebo severozápadě Čech. Děkuju. Tady pan předseda říká, že pořád srst měl Avalon a to samé uvidíme tadyhle naproti u paní Jirečkové. A já už jsem to včera říkala, skoro jsem se nechtěla nikoho dotknout, jo, ale umřel v 10 letech a 1 měsíci. A jako on do smrti už byl samozřejmě hubenější a všechno možný a pak už teda vlastně nemohl chodit, jo, ale on prostě měl tu srst ještě v těch 10 letech pořád stejnou. I když mu to tělo už chátralo, tak ta srst v něm zůstala, takže když jsme ho pozbírali, jsme používali pořád takovýhle záplavy srstí. Kdyby jsme tenhle znak dokázali udržet, aby nám tahle srstnatost u těch psů tam někde zůstávala, tak jeho plemeníka Azory Grey Potisem má, myslím, za sebou teďko jedno úspěšné krytí, uvidíme, co z toho bude. Je to pes, jehož dysplazie je opět, myslím, 0,0 a je to založením pes střední mohutnosti. Hodí se proto zhruba, jako jsem říkala tady u pana Moravce, na feny střední a vyšší hmotnosti. Jo? Nehodí se zase až tak úplně, i když teďko zrovna krofenku, která byla také silnější, ale ta prostě jinýho psa neudrží, ten už proti ní byl mohutný. Takže spíše raději vidím takové ty psy na ty střední a těžší feny. Jinak je pes kladný za A, tedy tou dysplazí, plnou chrupostí a velice hezkou barvou. Jeho kariéra je v podstatě před ním, takže si počkáme, co bude z toho prvního vrhu po něm.
A jinak Arzona najdete ve Středočeském kraji, konkrétně Říčany, takže Středočeský kraj a Praha, kdo má směr, takže a potřebuje takovýto typ psa na sebe, tak potom má šanci. Děkuju. Tak, tady máme Buddyho Veverční tráň, Tejska, který teďko už měl také krytí, bohužel se na pozdě, ano, já vím, no, ten pán to tam zanedbal, takže fena nezabřezla a bylo to vím, že to bylo asi vinou majitele, protože ten se tam moc dlouho s tím rozmýšlel. A víte, ono je někdy těžké, když se někdo vydá na krytí a jak si to naplánuje podle svého, ne podle té feny, ale ono se jako ten třeba tedy konkrétně tady, co kryl u pana Komberce, má statek, hospodaří. No, ono jednou se musí vorat a pak se musí zvířat, pak se musí tohle, ale ta fena s tím hraním nepočká, jo. To je prostě potřeba nakrejt, co já vím, podněví a rozhodně nečekat až do pátku. Takže ale to jako není vaše vina. Takže bez dysplazie tam máme, myslím, také nulovou. Ano, nulová dysplazie. Psa najdete tady ve východních Čechách, Jaroměř a okolí tady. Je to pes takové jako slušné mohutnosti, hezké barvy, je tedy, jak se říká, druhé ruky, to už jsem říkala víckrát, ale klidně zopakuji, máme tu spousty nových lidí, pan Komberec se ho ujal ze špatných rukou a pejska dal dohromady a naučil ho vystavovat a došel s ním až schopnosti, čehož si ho tedy hluboce vážíme, protože se skutečně předtím dobře neměl pes a to krytí jak jednomu tak jde, takže celku prosím vás žádné omezení, pouze bych si přála, aby jeho partnerky byly nějakou psa číslo 1, feny, který mají dokonalý zkus. No a to je vlastně všechno, takže kdo východní, severovýchodní Čechy, máte šanci, vlastně všechna zvířata, co teďka máme, všichni psi kryli, případně jsou po nich potomci, takže zkušenosti u všech už jsou. Děkuju. Tak, Azlanem se vystřídají. Azlana už jsme dneska viděli ráno na rebonitaci, kdo jste se díval, takže už jsem k němu hovořila. Takže opět krátce, Azlana najdete na straně Berounské, to znamená tak nějak zase ty střední Čechy. Dysplazie u tohoto našeho obra je nulová, z poloviny cizí krve. Hodí se tedy v tomto případě, prosím vás, na všechny feny, ale nepřeju si na něj feny hodně drobonké s lehonkou kostrou, ten pes je na ně příliš těžký. Bylo by to skutečně moc, takže vůbec nejradši na něj vidím feny takového toho optimálního, průměrného středního růstu a mohutnosti. Ani příliš malé, ani příliš velké. Na to je ten pes opravdu v té, jak se říká, vyšší, nejvyšší zrůstové kategorii. Takže střední feny, takové to optimum a pokud možno hezkým úhlením zadních končetin, ale jinak vzhledem k nové dysplazii žádné omezení. Krásná barva, vynikající povaha. Děkuji. Tak, tady máme nového nadějného plemeníka, Cyrána Chaloupečské skalky, velice vzácné, jeho tatínkem je Aaron von Equitania, jeden z nejlepších západoněmeckých plemeníků, mnohonásobný vítěz šampion všeho možného. Říkám to, protože ta krev je skutečně vzácná, až jsem u ostatních to tak jaksi nevynášela. Kladem tohoto psa je, jak vidíte, že ač tedy z jiné linie a je také velice srstnatý, srst má dlouhou a zpívavou a ještě do roka a do dne si tady s Petrem Vrbenským řekneme, že asi to bude ještě jiné, protože pes je mladý, dvouletý a je velkým předpokladem, že za rok vývinu nejenže zmohutní on, ale zřejmě tedy ještě ta srst se nám prodlouží. Ty taky zmohutníš?
Jo, jak si tady plácá taková. Tady oba zmohutníte, uvidíme, kde to bude kladem a kde to bude táporem. Ale je skutečně předpoklad, že ten pes, ještě ta srst plývavá, jak vidíte, se mu prodlouží. Jeho otec má srsti záplavy a když se rozpohybuje jeho tatínek na výstavě, tak to vypadá, kdo jste se díval na jiná plemena, jako když běží afgánský krv. Jo, to jsou opravdu takové ty provazce, takže on k tomu má všechny předpoklady. Dysplazie je tam 0,1. To znamená skutečně zase zanedbatelná, hodí se na všechny feny, nemám pro něj žádné omezení a velikostní a zubní ani jiné. Vzhledem k tomu, že to je pes ovšem značně temperamentní, tak bych si na něj psala takové ty povahově velice vyrovnané partnerky. No tak teď temperamentně od sebou seknul. Tak, výborně. Je vidět, jak už je zvládnutý, doba pokročila, ale jako myslím to úplně vážně. Zvířata taková ta, řekněme, klidná, vyrovnaná, s takovou tou opravdu přátelskou, klidnou povahou, protože on toho temperamentu má na rozdávání. I když teďko, prosím vás, to není vidět a pana majitele musím pochválit, že pes je teda předveden vynikajícím způsobem. Takže děkuji. Kdo bude mít možnost na kroměřízko, je si ráno k dispozici a vzhledem k jeho krvi samozřejmě je to i žádoucí. Tak, zcela nepříbuzný plemeník, dneska už také, kolik je mu 5,5 roku, Edward von den Jungfernheide, který se za dobu své jaksi zařazenosti do chovu zapojil mnohokrát. Jak už jsem dneska říkala, pes je zajímavý nejen tím, že teda má nulovou dysplazii, je to zvíře poměrně vyrovnané, povahově pohodové, s vynikajícími předky. Tam je ta fixace na tu velice červenou barvu po tatínkovi Luxon von Werwerhof. A on sám, jak vidíte, je takový temně mahagonový. Myslím, že asi teďko, já jsem ho viděla už v lepší srsti, až je vyhnaný, že to je bez urážky, ale když je jako v zimní srsti, je to taky velice a velice krásné podívání na něj. Takže k tomuto psovi, vzhledem k tomu, že je vlastně zcela cizí pro náš chov, nemá v podstatě žádných připomínek. Povětšinou ty vrhy vycházejí dobře a je nulový, takové té střední velikosti, slušné robustnosti, že omezení u toho psa v podstatě vůbec žádná. Děkuji. Tak, tady vidíte druhého z těch představitelů, kterého jsem dávala jako příklad tady s panem Heinrichem a s Asterixem. Tady vidíte druhého ještě předka, nebo potomka Alfa, kde už dneska je mu taky 8 dokonce, 8, no, takže tam máme 7letý a tady máte opět 8letého psa. Vážení, stojí to za podívání a stojí to za váš obdiv, protože je v krásné kondici. Zase ta mohutnost a ta srst a vůbec celkově, vemte si, kolik psů umírá už daleko dřív a nikdy se této nedožije a oni se ho dožívají v tak nádherné kondici. Justin je stále ještě rok k dispozici a nedaleko odsud je z Červenohorského sedla, přímo tady z rekreačního střediska, takže ty jsou skoro doma tentokrát, to se jim málo kdy povede, většinou to mají daleko. Justin má opět nulovou 0,1 dysplazii, opět obdivuhodné, při jeho robustnosti je takový odmládí a v podstatě bych měla omezení, no nebo omezení, trošinku je tam on má světlejší oko, takže hodí se na feny s tmavým okem, na feny, který potřebují těžšího, robustního partnera, případně partnera, který má tento typ nádherné dlouhé srsti a jiné omezení na něj v podstatě není, ale sami vidíte, že jako drobonkou fenečku to taky jako tento pes nemůže, jo. To platí tady pro všechny tato robustní zvířata. Střední, nejlépe, jako tady u paní Rosypalové, feny takového toho, nebo u paní Rosypalové, pardon, u paní Konvalinkové, takový ten středního, akurátního vzrůstu. Takže trošku má Justin handicap, že je skutečně taky stranou, tak to přece jenom takového toho ježdění po plemenicích, protože je to sem trošku daleko, stejně jako pan Juříček na druhé straně republiky u jiných hranic.
ale kdo byste chtěl vážit cestu na Červenohorské sedlo za využití tohoto krásného psa, stále ještě máte rok šanci. Děkuju. Tak a já vám říct ještě jednou, než představím poslední dva, aby si lidi, kdo chcete 300, který jste řádně klubu zaslali na ubytování, tak si pro mě jděte a nebo už nic nedostanete, říkala paní Rosipalová, protože už vás nikde nenajdou. Tak a to je jasný den, majitel pan Toncár. Dysplazie 01. Plemeník, který už má za sebou také úspěšné krytí a štěňata, pes, který taktéž nese převahu východoněmecké krve v našem chovu, krásné barvy. Myslím, že teď taky je trošinku postižen lídáním, asi vidíte, protože obvykle, a to si také v záplavách, krásné srsti. Teď je to vidět, že trošinku malinko to lídání to ovlivňuje. V podstatě zase tak malý nález na kloubech, že ho nepovažuji nijak za určující. Tento pes při jeho stavbě těla a mohutnosti nemá žádné omezení, akorát z mé strany, když určuji feny příbuzenské, tam, kde jsou ještě právě i ty fenky, které mají stejnou nebo podobnou krev jako on, to znamená tu východoněmeckou, takže hodí se na feny, které už jsou ze spojení nějakého toho zahraničního nebo nepříbuzného, nebo po Edvardovi, pak je můžeme vracet na tento typ psa. Jediné omezení, že je lépe mít na feny s tmavým okem, protože je tam mírně světlejší oko. Ale jinak v podstatě v jeho stavbě dělá žádné další omezení. Děkuji. Tak a teď tady představíme posledního psa, kterého vím, že jeho matka je z chovatelské stanice Alben a tatínek je ještě starý plemeník, který pocházel z našeho chovu Gwendy z Ruská Blata, z chovu pana Svobody ze Zruče. Ten už je po smrti, byl to velice pěkný, robustní pes, který zřejmě předal svoji stavbu těla i tomuto psovi, ač jeho matkou byla ze slovenské Alben, kde obvykle to bývalá zvířata trošinku jemnějšího typu. Pes je dneska už 6letý a majitelka nám ho vlastně předvádí, bych řekla, protože je naší novou členkou, aby jsme ji neochudili o možnost na přehlídce plemeníků. Pokud tedy vím z těch kusích informací, které zatím mám, protože Radochmen teprve v ruce, ale značí to, že z poloviny je po východoněmecké linii, kterou jsme kdysi vedli, což je klasicky Gwendy z Ruská Blata, a slovenské chovy začaly na zvířatek, která byla dovezena od nás, takže příbuzensky se na to ještě podíváme. Pokud jsem informována paní majitelkou, tak jeho určitým handicapem je, že při jeho robustnosti je tam také dysplazijní nález 2,2, on má na obou nohách, jo? Takže 2,2. Pes by se hodil na feny, které jsou střední, klasické mohutnosti, s nulovou dysplazí a bylo by dobré, aby fena neměla výrazné, nejlépe žádné uhlování. Nejlepší by bylo na ty různé zlaté typy, jo? Jako klasická zlatá, mahagonová a podobně, bez uhlování, protože on ho má poměrně výrazné, ale tento typ uhlování je ještě v pořádku. Pes nesmí být, jak víte, plášťově černý, což tedy není. Prosvítá mu tam ta zlatá dost výrazně a zřejmě i záleží, v jakém stavu je jeho srst, tam se ta barva možná i časem trošku mění, jestli se nevíme, protože je to obvyklé při tomto zbarvení. No, je to jasný, no, to je jasný. A vy jste bydlištěm zprostějova, jo? Takže kdo jste tady na této straně, takže pes by byl využití jako chovný pro nulové feny tady na straně toho Prostějova. Děkuji zatím. Tak, vážení, a teď bych vás poprosila 2, 3 a jdeme. Pamatujte si, že tohle
ale že dokážeme smečku dospělých psů, který se v podstatě nijak nemilují, udržet v klidu. Nás závidí půlka kinologické veřejnosti, když nás takhle vidí. Máme to na výstavách. A každý mi říká, vy to máte neuvěřitelný, kdo nevidí, neuvěří, že se vám to prostě a jednoduše kromu nerve. Já tomu říkám, nemáme kavkazáky. A máme vychované psy. Děkujeme a loučíme se pomalu. Ano, než se nám, prosím vás, rozutečete, víte, že se nám blíží termín uzávěrky klubové výstavy na Rusově, i když těch akcí máme letos hodně a opět je to poměrně daleko na Rusově. Přesto je výstava vyhlášená. Kdo jste se ještě nepřihlásil a máte to v úmyslu, prosím vás, udělejte to. Pokud by nás byl Holečkové, ředitel zoologické zahrady ve Dvoře Králové, jak se dovíte v tomto zpravodaji, ale ta s ním nikam nejezdí. Takže nejstaršího psa, kterého máte možnost vidět, je tady 11,5letý Asan Zorden, pes, který je neustále v dobré kondici a těší se, řekněme, odpovídajícímu zdraví svému věku a je tedy to obdivuhodný věk. A co k tomu říct dálivosti vysokého věku? Chci tím říci, že někdy to, že ty kyčle nejsou úplně v pořádku, neznamená, že ten pes nebude chodit. Ta dysplazie je velice variabilní a u každého zvířete jiná. Někdy jsou to výrůstky, někdy střížky, prostě každý to nese jinak. Jsou zvířata, které špatně chodí s dysplazí 1,0 a jsou zvířata, které mají dysplazii vyšší, velikovou a chodí vlastně bez problémů. Takže vy prosíme ještě jedno čestné kolečko, zatleskáme druhému nejstaršímu psovi, kterého máme. Přejeme mu, aby ještě nějaký ten křížek navíc si ke svému životu připsal. Ještě ho zajímají holky, podívejte. Tak, vážení, já bych si teď dovolila předat, jestli jsou tu tedy Melichovi,